Ahoj všichni. Jak jste si už všimli, tak letošní sezónu se víc věnujeme závodu mistrovství Evropy. A teď příští víkend nás čeká ten největší a nejtěžší a nejdelší závod, který se v mistrovství Evropy jezdí. A to je slavná trať z města Trento na vrchol hory Bondone. Takže dohromady Trento Bondone. Tenhle ten závod má nějakých 17,5 kilometrů a jezdí se na jednu závodní jízdu a samozřejmě potřeba ho pořádně natrénovat. Což můžete udělat dvěma způsobama, buď to si vezmete auto, týden dovolené a jezdíte nahoru dolů, anebo což bude náš případ, nemáte tolik času, tak si musíte vystačit se simulátorem. My používáme hru Assetto Corsa, na které trénujeme. Používáme jako závodní vůz Porsche 911 v provedení RSR. A to proto, že je tak nejblíž podobný Bavoráku, protože má zadní náhon a chová se podobně a jezdí se s tím dobře. Tady se pojďte podívat, můžete si auto nastavit podle své chuti, rychlosti, gumy, elektroniku, trakci, ABS-ko, aerodynamiku a tak dále, tlumiče a všechno ostatní. Když to všechno máte, odkliknete a nasadíte si rukavice, aby ten pocit byl co nejlepší, závodní boty, který mám taky, a pak už jenom stačí šlápnout na plyn. Thank you.
Thank you.
Útok na rekord. Pojď. Pojď. Tak prej ne. Tak. Tak jsme nahoře. Dala to fušku docela. Tak doufám, že se nám bude trošku líp dařit než tady s nějakýma ťukancema. Tak doufám, že se nám bude dařit líp v reálném závodě. Tak se mějte a ahoj.